Krásný den, máme pro vás další díl pořadu Za oponou. Dnes se podíváme na dva muzikály a jedno činoherní představení. Tak se pohodlně usaďte, právě začínáme. Trhák. Tak se jmenuje filmová komedie, ke které napsali scénář Zdeněk Svěrák a Ladislav Smoljak. Divadelní režisér Radek Balaš se ujal režie a vytvořil z této komunální satiry muzikál. Jak dopadl výsledek, jsme se přesvědčili v divadle Broadway. Debilní paskvěl! Já jsem Míša. To mě nezajímá, člověče. Neumětelové. Nýmaní! Nuly! Svižnou muzikálovou komedii s názvem Trhák, která zahrnuje jakýsi koktejl situačních gigů a slovních říček, mohou diváci nově vidět v divadle Broadway. To děvčátko, jak říkáte, co se tady svíjelo, to tam být musí. To je milenka pana producenta. Rozumíte to? To nazval možná takovou jako moderní muzikálovou groteskou. Jednak zachováváme možná tak 60% replik a skutečně gigů, které má ten původní film, ale probíhají takovou metamorfózu, čili jako fakt měníme je. Nejdůležitější možná je ale celý posun v hudební složce, kterou jsme výrazně modernizovali, protože přece jenom ten film zavání těmi prostě počátkem těch 80. let a mnoho těch zvuků by v dnešní době nefungovalo. V muzikálu zazní známé hity, jako je například Nech brouka žít, Znám tu louku voňavou nebo Vem si ten závoj. Mezi herci vystupují známé osobnosti, jako je například Martin Dejdar, Miroslav Etzler, Iva Kubelková či Dana Morávková, která se představí divákům hned v několik rolích. Moc mě to baví a vlastně ta naše role, já se alternuji se Sandrou Pogodovou, je taková trojrole. Nechci moc prozrazovat, ale teď vidíte, že bude to asi kroj, ještě jsem to nestihla obléknout, a protože nám strašně v tom představení ubližují, tak taky chvilku hrajeme uklizečku a pak na konci tu milovanou a vysněnou listonošku. Tady u paní Lukáš. Morávková, poslední Spartakiáda, proběhla zhruba před 30 let. V roli neúspěšného herce vystupuje bavič Michal Kavalčík, jehož postava se v původním scénáři nevyskytovala. Můj úděl je diváky trošku pobavit, rozesmát, takže je to taková vtipná složka. Je to herec Antonín Líbal, je to neúspěšný herec, který se snaží do toho muzikálu dostat. Mezi nejvtipnější scény patří vystoupení se čtyřmi loutkami, které má Michal Kavalčík připevněné pomocí poprhu na svém těle a přitom tancuje. Naše číslo s loutkama jsme pilovali 3 měsíce, protože nejdříve naše loutky měly 35 kilogramů, s tím se moc nedalo tancovat, takže pak jsme nějaké kilogramy ubrali, už to mělo 25, no a teďka jsme na nějakých 16 kilogramech, což už je super váha a děláme s tím fakt jako velké skopičiny. A co by skázal samotný aktér našim divákům? Srdečně bych chtěl pozvat úplně všechny diváky Praha TV. Zvedněte kotvy, kupte si vstupenku, lístky ještě pořád jsou a přijďte se náramně 2 hodiny pobavit. Příště se nastírejte, Ladinku. Tu scénu příště pojedeme. Jo, nežerte ten polistrojen, Roberte. David Vilček, Televize Praha. V divadle Kalich měla premiéru hra Lady Oscar. Ta je režijní premiérou herečky Jany Paulové, která svým hereckým uměním skvěle stvárnila také hlavní roli. Běž po limice a snoubence, utíkej za Oscarem. Oscar, to je jeden z filmů, kde se v hlavní roli objevil Louis de Funès. Zmodernizovanou divadelní verzi pod názvem Lady Oscar můžete vidět nově v repertoáru divadla Kalich. Byla to 50 let nebo kolik stará hra a Francouzi ji úplně předělali před 3 lety, přepsali vlastně do současných reálií a napsali tu mužskou roli vlastně tohle, která byla napsaná pro komika, pro ženskou. No. Takže já, když jsem hledala, co bychom uvedli, protože jsme měli dělat jiný text, a který byl takový vážnější a mě se ještě nechtělo jít do nějakého vážného textu, tak moje dcera si vzpomněla, že vlastně to z Francie poslali, asi ona překládá z francouzštiny. Hra Lady Oscar je také režijní premiérou herečky Jany Paulové, která skvěle stvárnila i jednu z hlavních rolí. Tak já miluju publikum a miluju stát na tom jevišti a těm lidem vyprávět příběh a bavit je a slyšet ten smích a to, ale musím říct, že teda tahle ta režijní práce mě hrozně bavila, protože jsem se najednou na ten text i vůbec na tu profesi podívala úplně z jiný stránky. Taky plno režisérů jsem zpětně, se jim omlouvám v duchu, protože si uvědomuji, jak je to těžký být na té druhé straně a
jako hrozně ráda bych z tuhle profese ještě někdy si zkusila. Svými výstupy diváky bavil také David Suchařípa, který stvárnil hereckého partnera Jany Paulové. Ale ty šaty se ti povedly, bráku! Líbí se ti, no, lejby, tak to je nadšená! Je to role Krejčího, který je pro špičkovou klientelu a samozřejmě ty Krejčí si to zkouší na sobě, tak zrovna šije šaty. Tato postava pro Lady Gaga, tak si je vyzkouší, no a vyzkouší si je, chodí po tom baráku v tom a zkouší to. No, tak je to člověk, není to nic jakoby neobvyklýho, horší, kdybych byl třeba úplně nahej, tak to mi by bylo hůř, ale takhle je to celkem v klidu. V dalších rolích můžete vidět například Ladislava Hampla, Jana Kříže nebo Leontinu Hromádkovou. Jaroslav Šetlík, Televize Praha. Divadlo Hibernia uvedlo jubilejní 100. reprízu muzikálu Mephisto. Jeden z nejúspěšnějších hudebních projektů divadelní scény u nás to i patřičně oslavil. Nechyběl tak dort a několik překvapení. Prohrajíš, Lucifer, moudrého člověka k peklu nezvykláš. Ďábelský muzikál Mephisto oslavil 100. reprízu od premiéry. Od listopadu 2016 toto představení vidělo už téměř 80 tisíc diváků. V hlavní roli Mephista exceluje známý rocker Pepa Vojtek. Kdo podepsal? Jako by už zažila svou duši ztratil! Tenhle muzikál je opravdu náročný. A my jsme tenkrát, vlastně ještě se měnil i režisér, protože Filip Reň ze zdravotních důvodů odstoupil a musel to dodělat teda Zenda Zelenka. No ale dali jsme to, protože opravdu jsme zkoušeli celý prázdniny a pak ještě září a říjen. Takže opravdu náročný, on je to celkem známý téma, takže jsme se museli i držet nějakých kolejí, aby opravdu jsme si to neudělali něco jiného, než asi každý očekával, protože ten příběh toho Fausta je známý. Pepa Vojtek si navíc za roli Mephista odnesl cenu Thálie za mimořádný jevištní výkon v kategorii muzikál. Všechno mizí, pořádné světlo. To od začátku prostě strašně bavilo, hodně bavilo. Zdenek říkal, že by to mi to psal na tělo, teda, ale trefil se. Já jsem i blíženec v životě, takže já ty dvě figury v sobě mám, takže mě nedělá problém přeskakovat z jedné role jakoby do druhé. Opravdu nás to baví a já to nemám jako nějaký jenom prostě zdroj výdělku, ale prostě je to srdcovka. Podle tvůrců se už v muzikálu protančilo na 80 párů bot a padlo v něm na 700 polibků. Muzikál má hvězdné obsazení a zpívá v něm třeba muzikálová matadorka Hana Křížková. Jsem ráda, že vlastně máme 100 a budu ještě radši, až bude 200 a ještě víc radši, až bude 300. Myslím si, že divákům se to líbí. Je to překrásná muzika, mladá muzika. Daniel Barták fakt udělal úžasnou, krásné texty jsou to. A Zdeněk Zenalinka, co budu říkat, zkrátka jenom chválím, protože ta režie je hezká, scéna je krásná, máme tady dobrou partu. A že se i lidi jednak zasmějou, jednak vlastně i možná uroní slzu, že ta láska tam je. Stá repríza muzikálu Mephisto na prknech divadla Hibernia byla opravdu velkolepá a tak na závěr nemohl chybět ani pořádný dort nebo skupinka děsivých čertů. Lukáš Kubat, Televize Praha. 10 minut uplynulo jako voda. Doufám, že jsme vám dali zajímavé kulturní tipy a slibuji, že už brzy zase společně nahlédneme za oponu pražských divadel. Na viděnou.